Nám už na stole voní káva, krásně sedíme. Ano, já Honzu Pokorného alias Pokáče poprosím, ano, o roušku, sluší vám moc. Děkuji. Ladí s vámi, až tam bude teda držet. To bude písničkář a vystudovaný inženýr, takže pane inženýre, vítejte u nás ve studiu, nechte si chutnat. A teď jste nám to slíbil, pan zvukař říkal, no tuhle vaší písničku, ten stop time, my tam nemáme rádi. A vy jste hned slíbil, k tomu něco řeknu do vysílání. Pojďte na to, jsme v něm. Tak, krásný dobrý den, pro některé ráno, pro některé dopoledne, záleží. Jak to kdo vnímá. Já musím říct, že vždycky je poznat, když písničku konkrétně co z tebe bude, jestli to hrajou na Českém rozhlase nebo jinde, protože v Českém rozhlase tam vždycky mají tu 10-vteřinovou pauzu, která je daná tím, že nepoužívají originál Vavku, ale stáhli to z YouTube, kde v tom klipu je 10-minutová pauza, protože se tam děje nějaká scéna. No. Tak jenom takhle, když budete chtít, tak já vám potom pošlu oficiální verzi, abyste i tuhle písničku měli rádi. Děkujeme. Tak to se domluvíme, když to potom. My máme rádi, promluvil opravdu inženýr. Ale protože máme opravdu už na spadnutí svátky za dveřmi, tak já jsem avizovala vás, ještě když vy jste byl za dveřmi, že koho jiného si pozvat na vánoční koledy než vás. Já jsem se dívala, vy máte opravdu úrodu vánočních písniček a opravdu moderních, to je jakože moderní tvorba. No ale ta poslední, ona je docela smutná. Jestli myslíte písničku Anděl? No vlastně... Ta taky, ale teď jsem měla na mysli nikde žádný smích. Nikde žádný smích, ano. Tak to je zrovna, smích, to je... myslím tu se smíchem. Ano, tak to je... Ta je smutná. Nikde žádný smích. No, já mám písničku Nikde žádný sníh. No právě, tu budeme hrát. O ty ještě nechci, tu budeme hrát. Ale ten smích, to je smutná. A jaký smích? Teď nikde, já se přiznám, že... No nikde žádný smích, sedíte na Václaváku a zpíváte. Ale to se jmenuje Nikde žádný sníh. To není nikde žádný smích. No ale opravdu je i nikde žádný smích na internetu. To si myslím, že je nějaký nesmích. No ale opravdu jsem já jsem jí teď slyšela. Ty věci, tak, počkejte, to hrát nebudem. Tak to si pak prober, já vám to ukážu, já vám to vygooglím. Já jsem jí poslouchala, ještě jsem říkala, že jste to teda dobře parafrázoval. A ne, to mě teda moc zajímá. Přiznám, že absolutně nevím, o čem mluvíte. No, ale tak výborně. Tak já vám najdu, co jste složil. Co jsem složil, jo. A nebo mají na YouTube chybu tisku. Já toho mám už hodně, takže možná, že jsem něco úplně takhle jako zapomněl. Ale je pravda, že i ten anděl není úplně veselý. No, já jako když se k těm vánočním písním se přiznám, že jsem napsal kdysi jednu vánoční písničku, což je konkrétně Nikde žádnej sníh a přišlo mi to docela fajn. A říkal jsem si, jestli má smysl dělat takovou další písničku, protože jako typicky třeba moji oblíbení umělci, jestli mají nějakou třeba vánoční písničku, tak jednu, maximálně dvě, ale nějak mi to nedalo a každý Vánoce napíšu minimálně jednu další a moc si s tím nedělám těžkou hlavu, protože Vánoce mám rád a proč nepsat písničky o něčem, co máte rád. Já jsem viděla i tu vaši hezkou ve 360 stupních. Musím říct, že to je poprvé, kdy jsem viděla něco ve 360 stupních. To není úplně běžná technologie. To byla právě ta písnička zase Nikde žádný sníh. Stejně jak na tom Václaváku je taky Nikde žádný sníh, ale tam to byla verze vlastně jenom s kytarou a ta druhá potom byla nějaká taková v uvozovkách rádiová, ale stejně v rádiu nehráli, ale to je jedno. Ale jo, tak my se jako snažíme vymýšlet různé zajímavé věci, co jsme ještě nedělali. A v tu chvíli jsme si řekli, jo, že 360-kový se tomu říká klip, kde prostě buď si tam můžete jako rukou nějak o tom jako šmerdlat a otáčet, ale zároveň i když s tím telefonem se otáčíte, tak ono se to normálně jako, že se to otáčí s váma, tak jsme si řekli, to, že to zkusíme a jakožto vystudovaný inženýři jsme s tím neměli problém tady s touhle technologií a jo, tak někomu se to líbí, což je hezký, je to výpočetně náročnější, když koukáte na slabším počítači, tak se nám to seká, ale... Já jsem se dívala na mobil, mně se to moc líbilo, protože jsem se opravdu dívala, že kolem vás nebyl nikdy žádný sníh. Je to? A měla jsem potřebu se podívat, jestli jako nekecáte. Je to tak. A ono zároveň, tam je jedna scéna, když v tady těch 360-kových věcech je vtipný, že občas jako nevíte vlastně, kam máte koukat a někdo třeba říká, hele, v čase 1.30 se tam stala nějaká věc a člověk vůbec neví, o čem mluví, protože se koukal jinam zrovna. Ale tady v tomhle 360-kovým klipu tam měl být jako for, že režisér tam někdy v čase, nevím, dvě minuty něco, tam zaběhne zapnout sněžící stroj. Jo, ono mají zasněžovač, který byl vlastně největší asi oprus. Na tom klipu bylo sehnat ten zasněžovač, to jsme scháněli už měsíc a nakonec jsme to sehnali. Ale bylo to prostě jako nejdražší, nejhorší, nejvíc, nejdýl to trvalo tam přivíst. A ve finále, když tam zapne ten zasněžovač, tak ten sníh jako není vidět vlastně. Jo, vůbec ani trošku. A lidi si myslí, hele, tam běží ten něco opravit kameru nebo něco, že tam běží nastartovat a reálně nastartuje ten hrozně drahý zasněžovač a nakonec to tam není vidět. Ale tak to jsou. Já si myslím, že to bylo řízeno z hůry, aby ta písnička opravdu byla
byla úplně pravdivá. Prostě nikde žádnej sníh, ani když máme zasněžovat. Přesně tak. A v tom případě to nebyl ani nikde žádnej smích, jak jste říkala vy. A my si teď jdeme probrat tohle. A vám samozřejmě, milí posluchači Dvojky, pustíme písničku Pokáč, náš dnešní host na Dvojce. My jsme se samozřejmě dostali trochu k té technologii, protože to dá rozum, že vás provází, když tomu rozumíte. No. A zase jsme odletěli od toho vašeho anděla vánočního. Zase jsme odplachtili, tak pojďme k němu se vrátit. On taky smutně chodí po Praze v tom klipu. No to byla vlastně, jak jsem říkal, že každou zimu, vlastně každý Vánoce děláme jednu písničku, tak letošní písnička vánoční byla Anděl a dostali jsme s režisérem takový nápad, že co jiného než si půjčit převlek Anděla a chodit s tím vlastně po Praze jako troubové, což se povedlo a lidi na nás koukali, ale tak to se nedá nic dělat. A bylo to hezký, byla mi teda trochu zima, ale to nevadí, protože jsou horší věci na světě. A myslím, že písnička je docela fajn, lidem se to docela líbí a myslím, že to snad dobře dopadlo. No. No to dopadlo určitě hezky. Já jsem čekala, jestli k tomu není ještě nějaká historka. Nějaký velkolepý. Jako, já nevím. Já se zkusím zamyslet. Ne. Ne, je to vyloženě jenom takhle, no. My třeba jako většinou ty písničky vánoční, vždycky jsme to sedli normálně na tom náměstí, třeba na Starom, jako natočili jsme to přímo tam. Tady tomu jsme dali trošku takovou aranč, ať je to zase jako trošku jiný, tak jsou tam nějaký smyčce a takhle, nahráli jsme to předem. A pak jsme jenom chodili po té Praze, jestli k tomu chcete nějakou historku, tak teď jsem si vzpomněl jednu, která není ale vůbec zajímavá. Během toho, a tu přesně chci. Během toho jsme s režisérem teda nějak dávali nějaké věci do auta a nějak jsme teda šáhli nějak na kliku a zjistili, a to auto se zamklo a pak jsme vlastně odemkli a zjistili jsme, že to auto má vlastně bezdrátový zamykání a já mám vlastně podobný auto doma a tím jsem taky zjistil, že moje auto má bezdrátový, teda bezklíčový zamykání, ale není to moc vánoční historka, ale moc nám to vlastně pomohlo, protože já jsem jako každou druhou noc nechám auto odemčený před barákem, protože ho zapomenu zamknout, ale teďka už se to neděje. To jste řekl, opravdu dobrou, už neříkejte, kde bydlí. Prosím vás. To se nebojte, to já nejsem zase žádnej takovej hejhula, jak se může zdát. Když, já vím, že ne, to je jenom jako humor, že říct do éteru, že nezamykáte auto, je opravdu dobré. Ale já v tom autě se nic nemám. Jako. Hlavně, tak ono někoho zajímá i to auto samotný, že? Já nevím, jestli s tím autem vůbec jde odjet, ale to je možná do úplně jiného pořadu, ale spíš ne. Tak říkám, teďka už to pravidelně zamykám, už se nic. A tak zase možná u vás stojí ti andělé strážení, ať se k němu vrátíme. Stojí při vás andělé strážení? Měl jste někdy ten pocit, že jste si řekl, tak teď u mě byli všichni svatí? No musím přiznat, že spíš mám takový pocit, a musím jako zaklepat, že já se snažím být takový jako, nebejt třeba úplně jako zlej, jo, myslím, že to člověku se to pak jako vrátí, když se zlej, tak prostě na něj lizí a naopak. A musím teda zaklepat, že zatím si myslím, že mám v životě docela štěstí, nebo že se mi nedělou žádný extra hrozný věci, což je fajn. Ještě jednou musím zaklepat. Uh-huh. Já to ťukám taky s vámi. A snažím se to vracet ve smíru tím, že, jak jsem říkal, nejsem úplně extra zlej na lidi. Vůbec nevypadáte jako zlej. No tak snažím se, no. Hořel vám někdy vánoční stromek? Vánoční stromek mi nehořel. Já myslím, že z těchto nějakých tragédií vánočních vlastně tak vždycky jako, třeba museli jsme pomáhat taťku se zabíjením kapra, což bylo hrozně brutální. Vážně, byl jste u toho? Jo, tak my jsme vlastně museli jsme tam chytat tu krev do kýble a podobné věci. Protože u nás se vždycky zabíjel kapr a pak do určitého věku jsme museli pomáhat a od určitého věku už jsme nemuseli, tak jsme to nedělali a prostě. Od jakého věku jste nemusel pomáhat? To mě jako maminku dost zajímá, protože u nás se nejdřív nemuselo pomáhat a pak od určitého věku musí. Já si myslím, že u nás vlastně i co se týče třeba mytí nádobí nebo takhle, tak to jako rodiče se dost snažili, aby to bylo jako výchovný, že prostě jsme museli, ale myslím, že v určitým, myslím, že jako, já mám o rok a půl starší sestru, ale jako vůbec jsme spolu jeden byl, druhý utíral, ale vzhledem k tomu, že asi teď jsme okolo toho měli vždycky takových jako řečí, tak prostě v určitém věku už si prostě naši řekli, že to nemá cenu a máma to radši umila, než aby to muselo poslouchat. Nevím teda, jestli je to úplně výchovný a v kolika, my jsme někdy před pubertou nebo v pubertě asi se to nějak zlomilo, že pak si řekli, ať si děláme, co chceme, protože stejně to s náma nebude nic extra dobrýho. Já bych u těch Vánoc ještě zůstala. Myslím, že všichni teď nějak máme v srdci, každý asi trochu jinak. Vy jste říkal, že je máte rád, že rád každý rok stvoříte současnou vaší písničku, jak to cítíte. Ale myslím, že všichni trochu hledáme ty Vánoce, že k ním hledáme cestu, si já tak myslím, protože nikdo nechce tu komerční, která se nabízí, ale co tam zůstává? Jak vnímáte vy ty Vánoce? Kde je nacházíte? V jakém momentu? Jako zrovna i u těch písniček musím říct, že to je jako velká výzva
aby to, protože typicky vánoční songy jsou buď kýč, nebo takové jako anti-kýč, což zároveň je zase takový jako trapný, takže najít tam ten balans přesně, aby to bylo hezký a aby tam trošku i těch Vánoc bylo a nebylo to úplně taky jako taková velká výzva, i to mě na tom baví. A pro mě, já si myslím, že ty tradice a ty vánoční kýče, je jedna z dobrých stroveček, ten kapr se salátem a podobné věci, že to prostě k Vánocům neodmyslitelně patří a bez toho by to nebylo. Přiznám se, že se ani neumím úplně představit trávit Vánoce někde třeba jako v teple, jo, myslím tím prostě na ostrově nebo na nějakých Maledivách. Takže pro mě jsou Vánoce, myslím, že tak jako začíná, prvně když se jako v září začíná být ta vánoční výzdova v těch obchoďácích, tak to člověku říká, ale to je ještě brzo, ale ono pak to hrozně rychle uteče, pak najednou je Mikuláš, začnete vyjídat ten adventní kalendář a dáte si první, druhý políčko a nakonec máte, už vám zbývá třeba jenom jedno a jsou Vánoce, tak to je hezký. To znamená, ale je to ta vzpomínka na dětství, na to, jak to člověk vnímal jako malý, to znamená určitá magie toho Ježíška, že se děje něco mimozemského, že nás něco překvapí, že to někdo jiný přinesl z hůry, že tam je jako ten přesah z toho dětství, to věření na Ježíška. Tak. Já si myslím, že je určitě a celkově asi nejenom jakoby to věření, ale celkově ta atmosféra je prostě hrozně taková kouzelná, jo? To není nikde jindy a připadá mi to úplně geniální, že to vůbec někdo, jako když to řeknu, vymyslel ty Vánoce, že prostě jednou za rok fakt se máme všichni na co těšit, že kdyby ty Vánoce nebyly, tak to prostě ten rok uplyne a další, ale ty Vánoce jsou vždycky jako jeden styčný bod, na který se všichni těšejí a najednou všichni se řeknou, a tak teď budem na sebe hodný, a tak teď budem s rodinou, a tak teď si budem tady udělat překvapení a už jenom to mi připadá úplně jako famózní a myslím, že třeba to věření na Ježíška je součástí toho, toho prostě, že to jsou magický Vánoce a i když člověk vyroste a je dospělej, tak furt jsou to magický Vánoce. Chce se to udržet, No. A myslím si, že to je super, no. A fakt mi to přijde dobrý. A když byla sestra o rok a půl starší, nebyla to ona, kdo vám prozradil, že Ježíšek není? Nebo to dokázala udržet? Jak to bylo? Tak já samozřejmě... Nebo jste na ní vůbec nevěřil? Tak já samozřejmě vím, že Ježíšek je. Nevím vůbec, o čem to mluvíte tady. Vy jste můj člověk. No, tak, ano. Já si myslím, že Ježíšek chodí k těm, kteří na něj věří. Takže jestli jsou děti, které na ně nevěří, tak mi Ježíšek nepřijde. Já vím, že když jsem se nějak snažil taky, jsem mi říkali nějaký jako frajerci na základce, že vědějí, že Ježíšek není a že je to blbost. Tak jsem kontroloval rodiče, jestli někde něco nenesou. Někdo jsem říkal, no a teď třeba někdo říkal, no tak teďka si běžte sednout tady ke stolu a já jsem říkal, no ještě tam budu zkontrolovat a nic tam nebylo. Jsem říkal, no tak jsem zkontroloval, rodiče jsou z obliga, ty nic nemají. A pak najednou cink a bylo to pod stromečkem narváno. Takže rodiče to nebyli a byl to Ježíšek, protože kdo jiný by to byl. Takže samozřejmě nemá smysl se ptát, jak to třeba dělali, takové ta technologie, kdo se schová na záchod, jde někam na zahradu tajně, vleze oknem. Prostě říct, u vás chodí Ježíšek, tak já se nebudu ptát. No, jako, u nás chodí Ježíšek a přesně takovýhle, co jako občas někdy říkali děcka různý, jim říkají rodiče, no tak běžte se schovat prostě do 5. patra, tam se zamkněte a počkejte prostě půl hodiny, než tady něco třeba. Tak to vůbec ne, prostě my jsme nás dobili stromeček. A najednou tam byli. Jsme dělali večeři. Pak najednou teďka tam se podíval a byl tam Ježíšek, řekl ty dárečky a byli tam, no. Tak nevím, co jako tady kdo vymýšlí. Já už teď úplně chápu, proč máte tak hezké texty, protože k vám prostě chodí Ježíšek. No Ježíšmarja. Ježíšmarja, Pokáč náš dnešní host. Takže čau, já jsem Pokáč a tohle je můj úplně první zpěvník. Právě máte jedinečnou příležitost potrápit sami sebe či někoho ve vašem okolí mými písničkami, dobrý, ne? Najdete tady texty, který pletu, akordy, který hrají blbě a noty, který už vůbec neumím. No tak vám držím palce, ať vás tenhle zpěvník baví aspoň z půlky tak, jako mě baví chodit na poštu. Náš dnešní host. Vy jste fakt štipnej. No tak dělám, co můžu. No. Takže Pokáčovo zpěvník číslo 1 mám v ruce. Je to taková vaše nadílka vánoční. No ještě to voní jako z tiskárny čerstvým papírem. My jsme to měli v plánu udělat vlastně letos v rámci, řekněme, kampaně, nebo takhle. Měli jsme zveřejňovat, že bude koncert v O2 aréně. Můj. Na podzim. Jenže vzhledem ke covidu blabla se koncert vlastně jako odložil na neurčito a zpěvník taky nějak tak vyšuměl. A pak jsme řekli, tak bychom to vlastně mohli udělat i bez toho, prostě jen tak, ale už se to hrozně nestíhalo. A pak teda ve finále
jsme spustili předprodej, aby jsme věděli, kolik se toho objedná, jestli třeba 5, nebo 3, nebo třeba 15. A objednalo se toho hrozně moc a na to nám z tiskárny napsali, že to bude až v lednu. Jo, protože my jsme to jako inzerovali s tím, že to bude jako do Vánoc, že to stíháme, samozřejmě není problém. Tak jsem oboral všech 10 tiskáren a v jedný teda nám řekli, že to teda stihnou, tak jsme to nechali vytisknout, přivezli to za 5.12 a bohužel to nějaká chyba v tisku, no prostě to bylo všech 3000 zpěvníků bylo špatně vytisklej. Ježiš, tak, co tam bylo špatně? No to je zajímavý, když se na to podíváte, a si to otevřete tu třeba dvojstránku, tak máte prostě písničku, jo, začíná vlevo, končí vpravo. Ano. Všechny písničky jsou 90% jedna, dvě stránky. Ano. Jenže tady v tomhle případě nějaká jako chyba se stala a každá písnička začínala vpravo a končila až na druhé straně a vlevo vždycky končila ta předchozí, což jako když to hrajete na kytaru. To je trošku blbý. Tak to je, no a je to takový jako, i ty čísla stránek, že ho nebyly vidět, protože byly tady na, uprostřed. No prostě a všechno, tak to bylo hrozný. Ale nakonec teda se to nějak stihlo a někdy vlastně ve čtvrtek to přivezli, v pátek jsme odeslali všechny ty objednávky a doufáme, že to teda lidem přijde na Vánoce a jestli ne, tak se omlouváme, ale udělali jsme všechno pro to, aby to přišlo. No. Tak Ježíšek to přines. A tam ty chybně vytištěné, to jste nesl do sběru osobně, nebo jak? Co jste no do sběru, ještě to řešíme. Kdyby někdo měl zájem o 3000 zpěvníků. Špatných. No jako... Zajímavých. No to taky ne. Originálních. Spíš takový jako takových zřejmě lehce vadných, ale pro nějaké jako použití to je úplně, jako jo, ty písničky tam furt jsou, je to furt jako stejný, akorát je to celý o jednu stránku posunutý. Takže... Teď jsem zvědavá, kdo na tuhle výzvu se odpoví. To já vám snad zavolám kvůli takže tomu. Takže kdybyste to chtěli třeba do škol nebo někam takhle, že my s tím vlastně máme 3000 zpěvníků a nevíme, o co s nima. Dobře, takže... to berme to jako opravdu výzvu. Ptáme se, co kdyby s těmi to zpěvníky. Kdyby nám někdo pomohl, tak se klidně ozvěte. Takže vás nebaví chodit na poštu? Já no musím říct, já, jak jsem napsal tu písničku, rád chodím na poštu, v naší konkrétně poště na Petřinách, kde teda je vždycky šílená fronta. Tak teď musím říct, že když jsme tam odesílali tak několik stovek, možná nějaký tisíce těch balíků, tak byli hrozně ochotní a musím je tímto pozdravit. Mm-hmm. A já jsem jim nabízel, že jako nemám napsat nějakou opravdu písničku, protože oni fakt byli hrozně vstřícní. Mm-hmm. A oni, ta paní tam vedoucí říkala, ne, to je v pořádku. Já vždycky, když to ty lidi tady naštvrní, tak já jim říkám, koukněte se na Pukáče, když on taky sem rád chodí, tak proč se taky. Takže tímto ještě jednou zdravím. Poštu na Petřinách, moc jim děkuju za jejich přístup a jestli vám zpěvník dojde, tak je to jejich zásluha. Vy budete patrně v novém roce tváří Pošty na Petřinách. Všechno je možné. Nikdy neříkej nikdy, takže všechno je možné. Abyste takhle třeba hrával ze zpěvníků, mám si vás představit jako, já nevím, kolika letýho kluka. No já jsem od nějakých 6 svých let chodil jako do hudebky, to mě hrozně nebavilo. Ve 13 jsem toho nechal, protože jsme dochodili nějaký ten 7letý cyklus na piano, jsem chodil ze svého. A hrozně nás to nebavilo. A pak nějak 16 znovu jsem se nějak vrátil ke kytaře, no vrátil jsem vzal ruky kytaru, jsem říkal, že jako hrát na kytaru docela cool. A spíš než zpěvník jsem bral do ruky, no, jsem hledal třeba různý akordy na internetu. Mm-hmm. Ale myslím, že takovýhle zpěvník, že v tom třeba na konci toho zpěvníku jsou i všechny jako akordy na kytaru i na ukulele jako sepsaný, že tam opravdu no, je jestli se právě věcí, nebojíte, že vy sám jste generace, která už si hledala akordy na internetu a takhle krásně pro mě, úplně krásně jste to vytiskl na papír. Já jsem za to šťastná, ale jestli tam mladá generace já se přiznám, že jsem taky jako si říkal, jestli to má smysl, ale vzhledem k tomu, jaký tisícovky se toho jako prodali, tak musím říct, že to je jako jedno začne nejúspěšnější artikl z našeho prostě e-shopu, kde prostě máme různé věci, trička, prostě roušky a podobné nesmysly. Ale očividně lidi o to mají zájem, jsme rádi a my jsme udělali všechno pro to, aby to bylo dobrý, tak snad se to bude líbit. Povídáme si o tom zpěvníku. I o těch vlastně krásných ilustracích, kdo je dělal tam? To dělala fenomenální Bětka Géblová, která mi dělala veškerý můj vizuál, všechny alba, všechno vlastně grafiku, merch a podobně, tak jsem tak dlouho hledal, až jsem našel tuhle skvělou ilustrátorku a myslím, že je úplně skvělá, tímhle jí zdravím. A to je to krásné. Myslím, že lidem se to bude líbit, protože je to hezký, no. To je právě to, co všechno člověk ani na tom internetu vygooglit nemůže, tohle, mít písničku, vedle mít tady Pokáče nakreslený. Tak, pokud nevíte, mluvíme o zpěvníku. Kdyby to někoho ještě na tom, mluvíme tady o zpěvníku, který tady má paní Kostková, má napadne rukou a líbí se jí a jsme to přestíná. Líbí se mi i vzadu, že popisujete, vy sám jste to určitě psal jednotlivé písničky, třeba já jsem si našla Love Songy. Love Songy mi nikdy psát ne
nešly, ani se mi psát nechtěl, od toho jsou tu jiní. Tak jsem aspoň napsal song o tom, jak mi nejdou psát love songy a nakonec je z toho vlastně celkem fajn love song. Ano, je to, já jsem, krom toho, že jsou tam samozřejmě ty písničky a akordy a noty, tak jsou tam i takhle jako o písničkách moje poznámky k těm písničkám, jak to třeba vznikalo, nebo jak to, co si o tom myslím a tak. A tam máš nějakou přidanou hodnotu, že tohle to na internetu nikde nenajde, tak si to můžete. No ale já už jsem právě párkrát četla, že se vyhýbáte písničkám o lásce a vy jste taková jako něžná duše. Ježíšek stále tady s námi. Tak jak to, že zrovna ty písničky o lásce jako z vás teda tak přímo nechtějí tryskat? No tak oni jako, oni by tryskali, ale říkám, že já jsem začal hrát, jako psát ty písničky svoje, protože mi přišlo, že jako 90% písniček je o lásce, což si myslím, že je v pořádku, protože láska je jako dobrý cit, já to mám moc rád a myslím, že hodně lidí to má rád, je v pořádku o tom mít hodně písniček, ale já jsem chtěl být takový trošku, jako se odlišit, přesně mi vždycky líbily písničky třeba, když pak najednou něco nebylo o lásce, ale bylo to třeba, nevím, o poště, nebo o něčem, tak mi to přišlo, že to je fajn. O poště na Petřinách, to víme. Přesně tak, přesně tak. Takže prostě jsem si řekl, že v tomhle se zkusím aspoň jako odlišit od ostatních autorů a že nebudu, jsem se zařekl, že nebudu psát vůbec o lásce, to už se teda dost změnilo. O lásce už občas píšu, snažím se třeba jako z různých jiných pohledů, ať už jsou to písničky, třeba ty love songy, což je vlastně z toho pohledu, že neumím psát love song, tak o tom píšu love song, nebo třeba Láska na vsi, což jsou takový jako typický vesnický vlastně romanci. No, ale říkám, jako písničky třeba pro svou přítelkyni, občas takový ne zamilovaný, ale takový osobnější písničky třeba doma píšu, ale veřejně bych to nevydával, protože od toho jsou tady jiní. To je hezký. A kdo teda od toho je? Koho vás baví love songy? Teda, když už jsme u toho. Od koho mě baví love songy? Říkáte, od toho jsou tu jiní. No tak kdo jiný to je od love songu? No, vlastně skoro všichni. Tak když si vemu své jako favority, tak Ed Sheeran třeba, Jack Johnson, i od Jarka Nohavici například. Nevím, jestli nějaký love song od třeba Ivana Mládka, který ho mám taky velmi rád. Myslím, že by se nějaký třeba potom dole uberonky dostal kapradí, komáři, jako hlásná třeba ně krásná. To vlastně taky je částečně love song, že tam... K máně do třeba. No, jo. Takže třeba takhle, no. Zmínil jste se o vaší přítelkyni. Ona s vámi dokonce točila v klipu, vidíte? Je to pravda, že Eliška se mnou byla v klipu úplně levej, kde to byl jeden z vás takových jako romantičtějších, ale asi takový malinko procítěnější song nebo takový osobnější, tak jsem řekl spíš než prostě najímat herečku, tak tam vezmu Elišku, ušetřím. Ať je to opravdový, že jo? A ať je to opravdový, přesně tak, samozřejmě. Já musím, jako když vás tak poslouchám, říct, že právě od vás by mě ty love songy zajímaly, protože myslím, že jste jiný, takže by byly jiné. No, takže no, tak to je taková malá výzva. K té poště ještě ty love songy. Nikdy neříkej nikdy. A je možný, že jednou třeba nějaký album vyloženě love songů, to vůbec nezní špatně. Tak a z toho si pak všichni teda sednem na zadek. To já no, se tak, na to těším. Ale my tu teď sedíme a já vidím to ukulele a byla bych škoda ho nevyužít, aby to jen tak s námi nepromluvilo. Tak pojďte živě zahrát našim posluchačům a mě. Tak, jestli si můžu teda zvolit, co zahraju, tak já bych asi zvolil takovou aktuální písničku, kterou jsme vydali pár dnů zpátky. Jmenuje se Ježíšek má covid. Je to taková vánoční píseň na aktuální téma. Já ji moc neumím, za to se omluvám, když to třeba pokazím, ale tak věřím, že se stanou horší věci. Mám to najít ve zpěvníku? Tam to není. Ne. Jo, ale to by bylo dobrý vlastně. Že bych vám to podržela, ale dobře. To asi ne. Pojďme, Ježíšek je za dveřmi, pojďme si zaspívat. Já občas, když si všimnete, že třeba zpívám a mám třeba při tom zavřený oči, což nebejvá moc, ale většinou to dělám buď, když se hrozně stydím, že je to třeba celý hrozně trapný, anebo když jako hodně přemýšlím nad tím textem, takže teď asi budu mít diváci, jako teda posluchači rádia, to asi úplně nerozeznají, ale teď se budu hodně soustředit na to, ať to nepopletu. Tak jdem na to. Ježíšek má covid a v jeslích leží sám, tak můžeš klidně zlobit, letos nepřiletí k nám. Maria se ho štítí, má strach, že to též chytí, Josef to chyt a je rád, že necejtí schlíva smrad. Tři králové u jeslí, když mu dárky přinesli, u dveří je nechali a pryč rychle spěchali. Ježíšek má covid a v jeslích leží sám, tak můžeš klidně zlobit, letos nepřiletí
letí k vám. Chytli to i valaši při betlémském salaši. Dnes nepasou ovečky, mají vysoké horečky. Paní máma nevstala, v baru tajně chlastala. Na áru teď leží bledá, koledu nám jen tak nedá. Ježíšek má covid a v jeslích leží sám. Tak můžeš klidně zlobit, letos nepřiletí k nám. Kuba, co na dudy hrál, žebrá tamhle opodál. Koncerty mu zrušili, Mik s Jankem si to hodili. Chytil to i sněhulák, ano, v skutku je to tak. Měl zvýšenou teplotu, tak roztál chudák u plotu. Jo, Ježíšek má covid, ta zpráva letí k nám. Letos si hold dárky budeš muset koupit sám. Tak. Já vám tleskám jménem všech posluchačů dvojky, určitě. Děkuji. Honzo, mám říkat Honzo nebo Pukáči? Oboje v pořádku, oboje co vám nelíbí do pusy. Všechno, Honzo, no, Pukáči. Tak, je to, pane inženýre. No, ideální. Je to, to je, víte, jak já tady sexy sama sedím a zpíváte našim posluchačům, všem, to všichni to cítí. Ale já vás mám úplně, jako teda no, asi na pět metrů teď. Ale... A takhle vy třeba sedíte doma v obejváku a hrajete svý přítelkyni. Fakt si klidně takhle začnete brnkat nějakou novou písničku. Vybrnkáte. Je to vlastně typicky, já třeba, když si chci udělat kafe, tak my máme, říká, že se to musí jako namlít, fakt se to musí tam někam dát a vyndat hrnek, tak to se mi nechce dělat, to je moc práce. Tak já typicky poprosím, jestli by mi neudělala kafe a že já jí za to zahraju. To takže, dobrý. Takže takhle to máme jako výměnný obchod, vyložit, že to není zadarmo, ale je to vlastně za takovou poměrně rozumnou službu. To je krásný bátr. Takhle fungujeme u nás doma. To je úplně ideální. Honzo, přece jenom je to hezký hrát takhle pro jednoho, pro vaší přítelkyni. Já měla teď to štěstí, ale je hezké mít vyprodáno. I když vy jste začal vlastně na YouTube, to znamená, nevidíte ty lidi, někam jste to prostě postnul dal a pak jste měl ty lajky, ty odezvy, takhle to začalo. Přece jenom asi je krásný prostě hrát živě a cítit ty lidi před sebou. Kdy to je na spadnutí? Až nás pustí, stane se to? No já si myslím, tak jako můj soukromý pocit je, že se začne hrát zase v létě, až to bude venku. A my to samozřejmě máme jako nabukovaný úplně celý léto, už od úplně celý rok, vlastně už minulýho roku, přesto jako bukuje rozdílovou dopředu. A uvidíme, až to půjde, tak to půjde. No. Samozřejmě nechceme to nějak uspěchat, ani nebudeme se nějak jako... vzpěčovat systému, prostě budeme se snažit být zodpovědný a až to půjde, tak na to vlítnem. No. Myslím, že lidi budou natěšený, protože podobně jsme to vlastně měli letošní léto, kdy jo, jaro se taky nesmělo nic a v létě se to smělo a lidí chodilo hodně a bylo to super a užili jsme si to a myslím, že tak to bude i pak. Zpívají se s váma, že jo? Uměj to z toho YouTube. Zpívají si se mnou, uměj to z toho YouTube. O to pak bylo divnější, když posledních pár koncertů už jako na podzim, než se to zase utnulo, tak byli vyloženě lidi jako v rouškách a bylo to takový jako zvláštní, že no prostě není to vončo, no, že oni sami věděli, když mají prostě tady tu věc jako na obličeji a ještě nevědí, jestli můžou vůbec zpívat nebo ne, tak to bylo takový trošku rozpačitý, ale věřím, že se do toho letěla se opřem. No a Pokáč v O2 aréně bude? Pokáč v O2 aréně nakonec bude. Bude to 20.1.2022, což je za rok a měsíc. Pustili jsme předprodej a nějaký lístky už taky zmizely, tak pokud budete chtít, můžete dorazit, rád vás uvidím. A bude to zároveň křest novýho alba, který vyjde teďka v květnu příští rok, když to dobře půjde. Tak vás rád uvidím všude a když si pustíte CDčko, tak to bude taky hezký. Já jsem vás moc ráda viděla, děkuju, že jste mi zahrál, byl to pro mě Ježíšek. No tak, snad. A těším se, až nám přijde ten 24. Pozdravujte svou milou přítelkyni, ať vám dělá dobrou kávu a díky, že jste byl naším hostem. Děkuju moc, já jsem sem hrozně rád zašel, přiznám, že tady jsem ještě nebyl a bylo to dneska poprvé a bylo to krásný. Rád jsem vás poznal. Děkuju. A mějte krásný Vánoce, jak vy, tak všichni posluchači i diváci. Ano, Jan Pokorný Pokáč byl náš dnešní host. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.